Právě mám za celou přátelské utkání SKK má Olomouc modré proti SK Spartak Trnava červené. Back!
Je posí jak rychle makají všichni. Musí být nasadění, musí být. Ah!
Dobrý. Come on.
pekne, pekne urobené. Kapra. Na 18. Simon Kapra. Dobre, idem si prepiť. To je nikto niečo. Nejakú minerálku vodku. Alebo kokolu.
Ďakujem, agresiou! Ďakujem. Thank you.
Posuwaj, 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 posuwaj
Nevie. Ne, to se... Chcel som byť, ale už nechcem teda. Tak to povedz. No. Že chceš byť hlavná postava. Hlavná hlava. Zas to musím vystrihnúť. Sám. Ježiš, zas to musím vystrihnúť. Ne, pojďte na svoje, pojď do pohybu! Kam?
offside. Máme za tebou, Majo! Ty vy! Pozem mi toho! Thank you.
Který tady jsme? Ne, tady s těma dvouma jsme ještě. Ja,
Já jsem viděl, že jsi myslel, že pojď vlastně. Aha, to je nějaká rupa, nějaká rupa. Ne, já jsem čekal. Já taky, florálka. Jo, úplně, já jsem to tady viděl. Thank you.
dávať dokopy a bude mať niečo. Yeah.
Dávam, tam bola akurát.
Aktivnější teraz. Přeji vám všem hezký zbytek dnešního odpoledne a ti, co to mají dál, přeji šťastnou cestu a těším se opět někdy na Třeboni.